Dneska konečně přišla ta chvíle, kdy jsem nakreslila nový obrázek a vlastně jsem se vrátila k tomu takovému tomu původnímu, že si to předkresluji tuší a můžu to potom vlastně dávat lidem jako hojivou omalovánku, pokud se chtějí stát součástí svého hojivého obrázku, tak vlastně ten obrázek, který vzniknul s tou afirmací hojivou, tak oni se mohou stát součástí energie toho obrázku hojivého, mohou si ho vybarvit a v rámci vybarvování s ním mohou vlastně vyvstávat pocity hojivé vedení tou moudrostí stvořitelovou, kterou v sobě máme a můžou si to vlastně ještě do toho obrázku napsat a občas se u toho obrázku zastavit a vlastně ty hojivé afirmace si přečíst a znovu se do nich usadit. A dneska mi vyvstal tenhle ten takovej hodně zajímavý obrázek a s afirmací, která říká, jsem a vždy jsem byl nebo byla, jak nahoře, tak dole, jak zprava, tak zleva. A pro mě je to vlastně, když to vnímám, když vnímám tu afirmaci, když ji na sebe nechávám působit, tak vždycky jsem a vždy jsem byla, jak nahoře, tak dole, jak zprava, tak zleva. A úplně cítím, že to odvádí všechno staré, všechno, na co jsem byla fixovaná. Z toho malého já. Že to nechává odejít. Úplně vše, co já nejsem. A to je teda vtipné, protože ta afirmace já jsem. A vždy jsem byla. A vlastně já vnímám, že to nechává odcházet vše, co nejsem. Tak to je krásné. A já to teda okopíruju. A reprodukce bude k dispozici. A ráda si vlastně tady ten originál i vybarvím. A pro ty, kdo budou mít zájem, tak vlastně tenhle ten obrázek, a já ho pak ještě přiblížím, ještě v tomhle tom videu více, ať je vidět vlastně o co jde a dám ho i na webové stránky jako omalovánku k dispozici. Doufám, že ten scan bude kvalitní, tak se, ale v pátek jedu do Prahy, takže pak by se mi nepovedl vlastně kvalitní sken tady mými prostředky, tak ho zajistím někde, kde to bude prostě pěkné, krásný světlý světlý ten papír a hezké prostě výrazné obrysy. Tak mám radost. Tak a já tam vlastně vnímám, že jsou všude kolem jako světelné bytosti. A jsem opravdu zvědavá, jak ten obrázek bude vypadat, až bude vybarvený. Tak nakonec musím konstatovat, že vznikly dva
Dvě zdařilé kopie. Tady máme hajinkající sárinku, ale tady je vlastně zdařilá kopie toho obrázku a druhá zdařilá kopie. Jediné, co bylo vlastně, že se mi tam nepropsal, neotisknul, neokopíroval podpis s datem, takže to jsou vlastně tyhle ty kopie omalovánky, kde se můžete stát součástí energie obrázku, tak jsou originálně podepsané a datované. Takže z toho mám takže radost. Mám radost z toho, že mám jeden originál, zatím omalovánku a dvě reprodukce a je možné vlastně požádat o originál buď právě nevybarvený, nebo o originál vybarvený, záleží prostě, pokud někdo bude stát o ten nevybarvený originál, který je samozřejmě dražší, jen bude dvakrát tak dražší, než nevybarvená kopie. Ale zase to hojení, která je prostě ta energie, ta láska k tomu nyní, k té přítomnosti Boží, k tomu stvořiteli, která tam prostě je. To, co září a vlastně na čem se při tom omalování, při tom vymalovávání, vlastně s čím se spojíte, že při vymalovávání tohohle z toho obrázku vy se prostě spojíte s tou moudrostí v sobě, která zároveň, ta moudrost tvořitele, ten vnitřní průvodce, kterého máme, tam je zároveň ta obrovská automatická láska ke stvořiteli, což je vlastně úplně něžná a zároveň nesmírně silná, laskavá, láskyplná energie. Tak silný, láskyplný, něžný vztah k tomu nyní, k prožívání toho teď, stávání se součástí přítomnosti, rozpouštění se do přítomnosti a v tom je ten vlastně ten klid a ta svoboda ducha naprostá, že se nevztahujete k nikomu a ničemu, ale jenom k tomu nyní, což je vlastně láska, totální prožitek lásky ke stvořiteli. No, takže možnost je originál nevybarvený, či kdo si řekne dříve originál vybarvený a a reprodukce. Nevybarvená, co tím nevybarvená, protože není originál vybarvený a prostě záleží, jakou finanční částku vlastně si představujete, že byste mohli pro sebe, vlastně do sebe investovat, protože ono je to vždycky, vlastně když to opravdu souzní, to já to znám, když to opravdu souzní, když opravdu jste v souznění s tou bytostí, se kterou jdete do vztahu, tak je to naprosté propojení, že vy vnímáte, že když něco dáváte, že obdarováváte vlastně sebe. Jo? Že když si něčeho tak vážíte a to jsem se prostě s tím setkala minimálně dvakrát, třikrát, že jsem úplně jasně cítila, že když platím Erin Michelle Galito, vlastně jsem jí jako dala jako dar, že jí platím dar za ta její videa, za to jejich Master Jesus Speaks, protože mě neskutečně obohatily, tak ve chvíli, kdy jsem to platila poprvé,
tak jsem cítila, že je to dar pro mě, že já tu finanční hojnost posílám sobě. Byl to nádherný zážitek a bylo z toho obrovské překvapení, obrovská hojnost, protože já jsem vlastně jenom darovala za to, co už tam zdarma Erin věnovala na ten svůj kanál. A ona mi za to nabídla účastnice jejich uzavřených kurzů, zázraků, asi 3 nebo 4 uzavřených kurzů zázraků, což bylo pro mě úplně, jsem vůbec netušila, že mi to nabídne. A pak se mi to vlastně stalo s posluchačkou Šárkou, že si objednala u mě esenci. A tak jsme byli v souznění a tak ta láska, ten proud, ta spodní řeka lásky k tomu stvořiteli, k tomu nyní a vlastně k nám samým, protože láska ke stvořiteli se projevuje obrovskou vlastně láskou sama k sobě. Protože jsme dílo stvořitele, jsme jeho tvorba, jsme jeho pravda o něm. Tak když mi Šárka psala, že mi platí a že mi zaplatí ještě větší částku, než o kterou jsem si řekla a že úplně cítí, že to vlastně dělá pro sebe, tak to byl úplný zázrak. Takže to jen tak, že se dá prožívat vlastně nákup. Nebo prostě nakládání s finanční hojností, že se u toho dá prostě zažívat vlastně princip jednoty, bytí. Takže se těším, komu udělá obrázek radost. Napište si. Mějte se krásně. Hojivě. Protože tento náš život je jenom škola o poznávání, že jsme zázrakem a o odpouštění si omylu o nás. Každý den je prostě kurzem o zázraku, kterým jsme. A je to příležitost tomu opustit omyl, omily všechny, kterých jsme se dopustili v tom, že jsme se vnímali jinak, než ve skutečnosti je pravda o nás. Takže je to kurz o odpouštění si omylů, o něžném láskyplném odpouštění si omylů a o větším a větším poznání těch zázraků, kterými jsme a těch darů, které v sobě nosíme. Mějte se krásně. Tak a ještě jedna poslední zmínka k tomuhle tomu obrázku. Ať si někdo pořídí jeho originál nevybarvený či nikoli, tak pokud si pořídí nevybarvený originál, aby si ho vybarvil sám, tak já budu vybarvovat vlastně kopii. A jsem zvědavá, když se to potom porovná, jak to vlastně každý z nás bude mít, kdo si tu omalovánku pořídí. A jinak vlastně vybarvené je potom tyhle ty hojivé obrázky s těma afirmacema. Zmenšuju a laminuju a dělám z nich vlastně tácky, které nesou tu hojivou vibraci. A používám je jako tácky pod hrnečky a nebo pod esenciální oleje, směs esenciálních olejů. Když si u mě zakoupíte směs esenciálního oleje pro tu připomínku tím, no vlastně čichovou, jako kdy vás čich vlastně vezme do vzpomínky k tomu, kdo jste, jak si pamatujete sebe, jako to bytí, jako tu něžnou, nevinnou bytost, lásky plnou, tu myšlenku stvořitele,
o bytosti dokonalé, která Boha miluje. Tak když si pořídíte směs esenciálních olejů, tak dostáváte k tomu i vlastně ten tácek, vlastně obrázek, zalaminovaný obrázek. Ježíš, tady se to nějak probralo k životu. Zalaminovaný obrázek na vibraci vlastně ještě toho oleje. A nebo čehokoliv, co si prostě, kde chcete, aby vám vlastně vstupovala ta energie. Většinou dělám, že ty barvy, které používám na vybarvení mandaly, nebo jak to nazvat, tak já je používám vlastně ze zadu, potom udělám takovou jako automatickou kresbu, která většinou vypadá jako taková květina. A nebo ze zadu píšu tu hojivou afirmaci, která tam je. A nejvíc, takže tady ta hojivá afirmace je já jsem a vždy jsem byla, nebo byl. Což, jak jsem říkala, nechává odcházet vše, co nejsem, což je nádherné. A některé vlastně tácky nesou energii jako nejčistší, vlastně ten zdroj stvořitelovy lásky, nejhlubší. To je taky moc hezké, ale mám takový pocit, že teďka opravdu velmi silné je to afirmace já jsem, vždy jsem byla. Jak nahoře, tak dole, jak zprava, tak zleva. A to znamená všude. A odchází prostě ten omyl o nás. Ve všech vlastně formách. Všechny myšlenky, které nejsme my. Takže doufám, že to jsem to představila dostatečně. Myslím si, že až moc dostatečně. A jenom napište, jestli byste rádi, tak jaké jsou ceny a že byste si to přáli a uvidíte, jak se domluvíme. Mějte se krásně.